Strana 11, cvičení 4, přečtěte si zadání a vypočítejte. Přerušte si video. Tak máme vypočítáno, tak to jsem rád, tak se na to podíváme. Než si ukážeme výsledky, tak si připomeneme, co vám mohl mohlo pomoci. Takže v takovémhle případě 326 plus které číslo dává dohromady součet 382 vám pomohlo odčítání ze spodu, ze zadu do předu. Tady pozor, v tomto případě vám pomohlo také odčítání, tady také odčítání, tady vám pomohlo sčítání, tady Odčítání, tady také odčítání. Tady jste dali dohromady tyto dvě čísla a odečetli od toho součtu, a stejně tak tady. Takže jenom takhle, jak jste mohli uvažovat. No a teď se podíváme na řešení. Tak, kontrolujte si. Řešení porovnávejte a já vám nabídnu ještě jednu elegantní možnost výpočtu pomocí rovnic. Vy jste tady to prázdné místo mohli nahradit neznámou a potom by ten příklad vypadal: 326 plus x rovná se 382. No a vypočítali byste x rovná se, a jak jsem dělal tu šipku, 382 minus 326, x rovná se 56. Velice elegantní matematické řešení pomocí rovnic. Jak se vám to líbí? Můžete to zkusit třeba ještě jednou a všechny ty příklady vypočítat jako rovnice.